Takže zdar lidi, já jsem Mates a vítejte u dalšího dílu Euro Truck Simulator 2 mody. Dnes si uděláme kamion DAF od firmy Hovotrans. Řeknu vám u toho pár věcí, až ho budu dělat. Stáhnul jsem si mod, je to mod, je tam i, je to teda starý DAF, 105. A je tam jak skin, neboli pokres, a pak jsou tam ještě nějaký rámy a takovéhle věci, ty doplňky. Tak, a co jsem vám chtěl říct? Chtěl jsem vám říct 3 věci. Za prvý, proč nebylo intro? Intro jsem omylem smazal a pracuji na novém, takže teď není intro. A tak, za druhý. Proč nebylo vůbec jako video? Je to proto, že já jsem neměl moc času, takže nebyly videa, neměl jsem čas a měl jsem problémy prostě s rapsem a s takovými věcma. Za druhý, nebyl čas a měl jsem problémy s rapsem, no. Za třetí, co mám to chtěla říct? Jo, chtěl jsem říct to, že Euro Truck Simulator 2 mody budou vypadat tak, jak je teď vidíte, neboli že na začátku uděláme kamion, truck, a pak s ním pojedeme nějakou krátkou zakázku, nebo prostě ho projedeme. Mělo by to vycházet tak nějak na půl hodiny, maximálně 20 minut. Půl hodiny až 20 minut maximálně. Tak, to bylo asi všechno, co jsem chtěl říct. A teď k tomu kamionu. Je to teda mod, ve kterém je, už jste viděli, jak už jste mohli vidět tady, skin. A teď ještě k tomu je, myslím, že tohle, ne. Tak tady ty 2 rámy v podstatě. My si tam dáme tenhle. Tak. Sem dáme velký světla. A sakra. Světla. Tak třeba tyhle ty. Rambo. A poté si na to dáme ty malé světla, co se jako se dávají na spodní listu, jelikož tady je dost věcí, kam můžeme dát světla. Tady jsem to přejel, sakra. Tohle, no, proto. Tak, teď dáme světla. Jo, budu ještě plánu, jak budu já natáčet. Nevím jak hoši z Weight Games, ostatní, Kitsubak, Aval a Fofik, ale já to mám rozvrhnutý v podstatě na každý druhý den. Neboli v podstatě ještě zítra uvidíte, až dotočím tohle, tak budu točit Street Legal Racing, neboli na pondělí. Ale to vám ještě řeknu. Mám to rozvržený tak. V pondělí budou závodní hry, což máme jako Street Legal. Pak tam mám nějaký ještě závody tahačů, asi 2. A uvidíme, možná půjdeme i na nějaký onlineovky. A chci se vás zeptat, jestli budete brát GTA San Andreas jako závodní hru, že bych to dal přímo do závodních her. A pokud ne, tak to uvidím ještě, kdy budu točit San Andreaska. A tak to bylo v pondělí, v úterý nebude nic vydávaného, nebo aspoň ode mě, nevím jak hoši. A úterý nebude nic, ve středu bude Minecraft. A tady to mám jakože ve středu bude, jednu středu bude, nebo sudou středu budou stavení města a lichou středu budou servery a minihry. Jak tady vidíte, tak
ještě nemám mod, který s tímhletím je, takže sem nemůžu nic dát. Tak, jsem se dal. V pátek, neboli v pátek bude takovej, já tomu říkám random pátek, ve kterým budem v podstatě dělat prostě blbosti. Budou to třeba blbosti z Eurotracku, nebo z GTAčka a z různých her. Kdybyste někdo chtěli poslat nějakou hru, tak je klidně pošlete. Byl bych rád, nebo počkej. Byl bych rád, kdybyste poslali, tak napište do komentářů, kdo by mě chtěl poslat nějakou hru, tak napište do komentářů, já se vás přidám na Facebooku a pak se nějak domluvíme. Tak. Tady přemýšlím, co tam dáme. Sakra. Matesta nepůjde, zavináče. Tak. Na tomhle modu se mně líbí, že když tady třeba tady ta slona a když tam dám jinou, tak vidíte tady, za prvý nejsou tam záclonky a je ten interiér je jiný. A není ten vrch, ten chladák není bílej. A ten je jenom bílej tadyhle u toho. Což je docela dobrý. Dobře vymyšlený. Tady mám. Tady je další módy. A my si tam dáme tenhle ten velký. Dál jsou tady i kola. Nový. Na něj. A teď co tady dáme, no. Tohle je normální. Tohle je s tímhle. A tohle je se světlama. Tam určitě nic nebude. Jo, bude? Hou? Tam nic nebudu dávat. Tady si dáme tohle. Tak, teď ty kola. Musím najít někde. Jak vidíte, takže jsem zpátky, omlouvám se za střih, ale mně se nějaký kola, tady, nebo ty jedny kola, a který jsem omylem najel, jak jsem jel rychle těma šipkama, tak zrovna tyhle ty Ventris, nevím co to je, tak ty mě nejdou a vždycky, když na ně kliknu, tak mě spadne hra. Takže jsem musel dělat tenhle kamion znova, ale udělal jsem ho rychle za kamerou a jsem tady zpátky. Tady dáme tyhle ještě přední kola. A dost divný je, že tady nejsou tam ty v ring, nebo jak se to jmenovalo, tam ty, co mě padaly. A tady jsem si vzpomněl, zapomněli jsme tady dát tyhle ty boční zrcátka. Tadyhle ty. Tak, tady a tady dáme tohle, sakra, tohle. A z druhé strany ještě vejfuk. Tady vejfuk dáme a zase tenhle ten follow 4 a to je asi to je vše. Tady vidíte toho kamiona, můžu rozsvítit. Jak vidíte, mám update 1.15, který vyšel docela nedávno. Tak a může koupit, dáme koupit. Tak a teď bude plný FPS drop. Já už to vidím. To se seká ještě s tím natáčením. 4 FPS, no super. Tady můj Kenworthcast, no. Ještě někde jsem tady měl V900L, i když ne, V900 long, i když vůbec nebyl long. Takže v pohodě. Tak, ok, to se laguje. Tak, ježiši, 0 FPS, no.
Dobrý. Dobrý, už to jede. No, 3 FPS, pohodě. Takže já jsem tu zpátky a já už jsem teda jel pod jednu zakázku, ale pak jsem zjistil, že mě přes ten hluk neboli motor nebylo vůbec slyšet, tak tady natáčím znova a nenašel jsem zrovna teďka žádnou zakázku, tak ho pojedeme kousek projet bez vleku. Aspoň uvidíme, jak to jede. Jsme někde na dálnici, když jdu na dálnici. Jo, a takhle při každém semaforu se mě nevypne motor. Což by taky mohlo být, bylo dobrý jako. A pohni kostí motorem, já nevím čím pohni. To jsou dobrý inteligentní. No, ty seš taky dobrý. Já tě zabiju. Ty seš taky dobrý, veď paní, já nevím kdo. Tak jdem dál. Neřešíme, tebe taky neřešíme. Ani tebe, ani vás. To je jedno. Jdem. Nevím, jak dlouhý bude to video, ale doufám. Že se zase nevymlátí. 98%. Super. Já vemu jednu lampu a už mám 98%. Teda v té minulé předchozí části, kde jsem teda dělal ten kamion, tak doufám, že mě budete slyšet, protože já tam, nebo doufám, že mě bude slyšet i tady, protože já jsem tam mluvil fakt potichu, takže menší fail. Nevím proč jsem mluvil tak potichu, ale to je jedna Scania. Tak a v příštím díle si nejspíš ukážeme, jak nejrychleji to rozbít DAFa. Ano. Ne, v příštím díle si nejspíš ukážeme Scanii Sarantos, jo, což bude nejspíš 6x4, neboli 3nábravovka. A já už jsem dneska natáčel, vezl jsem vlek od Sarantosu, ale tam se, jak jsem říkal, tak tam jsem mluvil strašně potichu a nebylo mě slyšet přes motor. Tak tady opravíme. Doufám. Opravíme, říkám. Opravíme. Jej, motor 100, podvozek 100, kabina 100. Kola 22, převodovka 44. Taky dobrý, no. Krásně jsem to rozflákal, můžeme jet znova. Ne, doufám, že už to nedopadne tak tragicky. Víte, proč souváš jako kámo. Doufejme, že to nedopadne tak tragicky. Protože to nedopadne jako ani tak tragicky jako při převrácení. Kámo. Je strašně pomalu, kámo. Neřeším červenou. Ano, takhle jezdím já. Hej, kryš. Ne. Takhle já jezdím. Asi víte, proč moje kamiony, většina mých kamionů má 100% rozbití. Ano, jezdím po městě 100. Tady je 30, já si jedu 100. Super. Ale to je v mílích, myslím. Jo. Zase.
Tak tohle je znamení, že už tento díl mám ukončit, takže já se s vámi loučím a